Už čtvrtým rokem rozhoduje o nejlepších nahrávačích probíhající sezóny Fortuna ligy anketa, díky které nejvyšší fotbalová soutěž každých pět kol pozná svého přihraj krále asistencí. Které klíčové parametry anketa sleduje? Statistika je složena z několika částí, z nichž tou nejdůležitější je samozřejmě samotný počet asistencí. To vypadá dobře, Stanču, Ševčík a potvrdí se, nedáš, dostaneš, je to tak, třetí branka. Ale co když dva nebo více hráčů dosáhne stejného výsledku? Pak přicházejí na řadu další pomocná kritéria, kterými jsou počet přihrávek do gólové šance, tedy přihrávek vedoucích k přímému ohrožení branky, ve kterém však střelec gólově neuspěje, a počet přihrávek do pokutového území. Pokud jsou i přesto všechny tyto statistiky shodné, o vítězi rozhodne celkový počet přihrávek, počet odehraných minut a množství naběhaných metrů. Vítěz je vyhlášen po každém pátém kole. Během základní části tedy poznáme celkem 6 přihraj králů asistencí. Každý z nich na znamení vítězství obléká následujících 5 kol až do vyhlášení nového vítěze speciální dres se žlutým číslem a jmenovkou. Tyto unikátní hrané dresy mohou fanoušci na konci každé sezóny vydražit v aukci, jejíž výtěžek putuje na konto nadačního fondu Ligové fotbalové asociace Zelený život. Přehled všech dosavadních vítězů ankety najdete na webu fortunaliga.cz.